Na Zarledě jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na jednu sci-fi klasiku, kterou je Enderova hra. Napsali Orson Scott Card a vydávají tady Argo, vlastně v novém vydání, už to kdysi česky vyšlo, teď tady máme právě s novou obálkou, v pevný vazbě, bude vycházet celá ta série, takže si to můžete zkompletovat. A kde ji toho nechci moc prozrazovat, odehrává se to asi v mírně vzdálené budoucnosti, kdy Země je ve válce s mimozemskou rasou termiťanů, nevypadá to s ní asi úplně dobře, a tak mezinárodní flotila vlastně hledá geniální dítě, z kterého by mohli vychovat božského velitele, který všechny spasí. No a zrakem padne na 6letého Endera, takovýho jako tichýho geniálního hošíka, který ho začnou jako sondovat a když si řeknou, hele jo, ten by možná mohl být ten spasitel, tak ho vytáhnou na akademii a začnou ho trénovat. A začnou ho trénovat tím způsobem, že mu neustále hází klacky pod nohy. Ender tak musí čelit šikaně ze strany ostatních rekrutů, musí se naučit bojovat, protože nemá zkušenosti třeba na rozdíl od starších kluků, musí se naučit jakoby zapadnout do toho kolektivu, aby ho ty lidi třeba poslouchali, aby je mohl vést. A prostě každou chvílku tam na něho padá nový problém. Jo, ať už to jsou sociální věci, ať už to jsou věci v té výuce, nebo třeba nějaký počítačový simulace. A co je na té knížce úžasného, je tak, že je strašně chytrá. Jo, Ender je geniální hoch a jedná naprosto racionálně. Jo, ty problémy neřeší metodou pokus omyl, ale vždycky se nad nima zamyslí a volí prostě řešení, který dává smysl. Jo, občas mu sice nevíde, ale vy perfektně chápete, proč to dělá. To je prostě na tom boží. Pro mě je Enderova hra asi jedna z jako top 5 knížek, který jsem kdy četl. Už jsem ji četl po druhý. A teď jsem si říkal, dobrý, dám si opáčku, uvidím, jestli mě to furt bude bavit. A i když jsem to četl po druhý, tak jsem se od té knížky nedokázal odtrhnout. Je to napsaný skvěle, říkám, já prostě miluju, když jsou postavy racionální, ne když je to třeba hra o trůny a spousta lidí tam se chovají jako idioti a pak se diví, že umírají, tak tady je to všechno prostě opodstatněný. Jo? Objevují se tam samozřejmě postavy, které jsou hloupí, který jednají na základě, já nevím, emocí nebo nějakého ega a jsou tam právě proto, aby jako na nich Card demonstroval chybu těch jejich přístupů a Ender musí vymyslet, jak tady ty jejich slabiny využít. Jo, zároveň takhle Ender není úplně jako geniální spasitel, ale má svoje slabiny, takže je vždycky strašně důležitý, aby ten hrdina nebyl úplně OP, takže se místy uzavírá do sebe, má krize sebevědomí, řeší to, jakým způsobem vlastně jde po té cestě k tomu velitelství. Kromě Endera jsou tady i výborní vedlejší postavy, jsou hlavně jeho sourozenci, kteří zůstávají na Zemi a snaží se tu meziplanetární válku ovlivnit trošku po svým. A tam je to krásný, že oba ty jeho sourozenci jsou taky geniální, vymyslí nějaký plán a snaží se ho řešit tak, aby ani jeden tam neměl úplnou výhodu. Jo, takže dvě geniální mysli pracují proti sobě, řeší, jak toho druhého využít. A je to taková ta hra na kočku a na myš, kdy každý se snaží využít slabost toho druhého, chvilku má navrch ten, chvilku zas ten, a je to takový to hledání slabosti v plánech plánů jiných plánů. Jo, ta knížka je prostě skvělá. Pokud máte rádi inteligentní čtení a racionální chytrý hrdiny, tak vás to bude bavit. Card to píše hrozně rychle. On nemá vlastně vůbec skoro žádný popisný styl. Furt vlastně jedna akce střídá druhou, Ender překoná jednu překážku, okamžitě na něho spadnou 3 další. Díky tomu to má obrovský jako rychlý tempo, nemůžete se od toho odtrhnout a nikde to jako nevázne. Jo, až bych řekl, že já jsem jako fanda tady toho jakoby střídního rychlého stylu psaní. Občas by třeba neuškodilo, kdyby se zastavil, nechal třeba nebo víc rozpracoval nějakou postavu, ale ničemu to takhle nevadí. Jo? Tu knížku jsem si fakt užil, je skvělá, celou dobu vás bude bavit, protože ty překážky jsou furt nový a nový, ať už je to vymýšlení strategie, ať už to jsou ta sociální rovina nebo ta psychologická rovina, všechno tady má svoji důležitou roli, furt je to jiný, furt je to dobrý, furt vás prostě bude bavit čisto a čekat na to, s jakým řešením Ender přijde. Má to mimochodem i výborný konec, ten zvrat podle mě nečekáte a je super a když se ještě odprostíte od toho zvratu, tak to má pak takový epilog a ten je taky naprosto skvělý a zase toho Endera posune někam úplně jinam. Já tuhle knížku fakt po všech stranách doporučuju, říkám, za mě je to jedna z top 5 knížek, který jsem kdy četl. Myslím, že by to mohlo bavit i lidi, kteří třeba úplně nemusí sci-fi, protože tady sice jako máme nějaký vesmírný lodě a nějakou jako invazi termiťanů, ale to je tak jako na pozadí. Hlavně je to o tom, že kluk je na škole a řeší problémy.
Jo, a mohl by je klidně řešit na středověkém hradě, kde by teda měli trošku asi jiný simulace, ale hlavně je to tady o tomhletom, jo. Takže to byla Enderova hra, říkám za sebe, rozhodně doporučuji všema 10. Výborná knížka, není moc tlustá, odsejpá, výborný postavy, ještě by to chtělo nějaký nový pořádný vydání Duny a byl bych úplně spokojený. Já se budu těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar.